Ahoj, vítám vás na fdrive.cz. Konečně je to tady. Příznivci a majitelé Tesel se rozhodně mohou těšit na velkou novinku, protože právě dnes spustila Tesla oficiálně své české zastoupení. Právě dnes otevřela svůj první český showroom, svůj první český obchod a zároveň spustila také svůj český konfigurátor, takže si na webu můžete oficiálně objednat Teslu za české ceny a nechat si ji dovést až před váš práh. A třeba v České republice, třeba právě v Praze. Tak se pojďme podívat na to, jak to uvnitř prvního Tesla showroomu v Česku vypadá, kolik stojí Tesly, které si oficiálně můžete koupit v Česku a kdy se jich třeba dočkáte, a mám pro vás i několik dalších informací. Pojďme na to. První český Tesla showroom zde vyrostl v Praze, konkrétně v ulici Frejova, hnedka vedle servisu, který zde už Tesla nějakou dobu provozuje. Je to zároveň meka petrolheadů, protože tady je sídlo také Advantage Cars, takže samozřejmě tady jsou vedle Tesel i Lamborghini a další exotické supersporty, což je celkem zajímavý střed světů. Každopádně servis tady už nějakou dobu je a nyní tady přibyl tedy i Tesla obchod, kde si můžete všimnout, že Tesla vystavuje svoje nové modely 3 a samozřejmě také model X a S, které už jsou o něco starší, ale jsou tady už updateované verzi s kódovým označením Raven. A jak je to tady s cenami Tesel pro Česko? Tesla spustila svůj konfigurátor i pro Česko, dokonce i v českém jazyce, co se týče Tesly model 3, tedy nejlevnějšího modelu Tesly, tak vidíte, že nezapíští asi na právě na 1,2 miliony korun a long range verze za 1 400 000 a performance, to znamená ta nejrychlejší za 1 600 000 korun, s tím, že vždycky k těmto cenám musíte připočítat ještě 20 000 za doručení do České republiky. Pokud se podíváme na Tesla model S, tak co se týče cen, tak oficiální české ceny, podotýkám, že to jsou všechno ceny z DPH, tak jsou tady dvě, long range verze za necelá 2,3 milionu a performance pak za 2,7 milionu, což už není vůbec málo. No a co se týče největšího modelu X, tak se můžeme podívat na ceny a cena za model X je 2 458 000 a performance verze stojí bez pár desítek tisíc rovné 3 miliony. Takže pokud si dnes nakonfigurujete auto za oficiální české ceny, tak by vám měla dorazit v únoru. No a každopádně velká věc se stala i pro ty z vás, kteří měli rezervovanou Teslu Model 3 nějakou dobu, už jsou to skoro 3 roky nebo více než 3 roky, zaplatili rezervační poplatek a od té doby jenom čekají. No a čekají proto, že právě Tesla čekala na to, až zde spustí svůj oficiální store a spustí konfigurátor, a nyní právě Tesla obesílá zákazníky, kteří měli rezervovanou Teslu Model 3 a zaplatili ten rezervační poplatek a můžou si to svoje auto nakonfigurovat s tím, že právě to doručení bude v roce 2020 v tom prvním čtvrtletí, takže uvidíme. Já jsem právě nastoupil do výtahu a můžeme se jít podívat nahoru do showroomu. Vidíte, že tady jsou jenom dvě patra. Nahoře je Tesla, takže teďka vyjedeme nahoru. Tady za mnou je vidět právě to servisní středisko, které už nějakou dobu funguje. A vidíte, že tady jsou právě další auta, která patří pod Advantage Cars, takže tady je docela pěkný střed těch světů, jak jsem říkal. Takže jsme tady vyjeli a pojďme se podívat, jak to tady vypadá. Tady nás přivítala nová Tesla Model 3. Zrovna dnes tady má Tesla akci, kde se můžete podívat právě na nový otevřený showroom. Byli jsme samozřejmě pozváni. Takže tady máme Tesla Model 3, který si zde můžete prohlédnout, už jsou to oficiální auta určená pro Českou republiku. A tamhle vzadu je potom Tesla Model X už ve verzi Raven, to znamená s těmi odlišnostmi v interiéru, které spočívají třeba v tom černém lemování infotainmentu.
tak jak jsme vás už na fdrive.cz informovali. Každopádně, co se týče doručení aut, tak Q1 2020 je něco, co je způsobeno tím, že zatím ještě zde není úplně dořešená právě logistika doručování aut do České republiky, takže proto si ještě musí zájemci trošku počkat. No a co se týče cen, tak se podívejte na fdrive.cz na všechny ceny, anebo samozřejmě klikněte na tesla.com a můžete se podívat na to, kolik třeba nějaká Tesla, kterou byste si chtěli koupit, stojí. Každopádně otevření prvního českého showroomu tady v Praze a také spuštění konfigurátoru pro Českou republiku je velkým krokem pro majitele a příznivce a zájemce o Teslu. Konečně tady je Tesla oficiálně, nebudou muset řešit žádné dovozy z cizích zemí a jedná se také o oficiálně vstup Tesly do České republiky, co se týče i podpory, komunikace a další záležitosti, takže si můžeme těšit na výrazné zlepšení pozice Tesly v České republice. Já jsem rád, že se to stalo, trvalo to dlouho, ale hlavně, že už to je. Takže tolik otevření oficiálního storu Tesly v České republice. Děkujeme za pozornost a pokud se vám naše videa líbí, tak si rozhodně dejte odběr na YouTube, na fdrive.cz, sledujte nás na sociálních sítích a samozřejmě si klikněte na fdrive.cz.